Zdravím vás a vítám u dalšího videa z dílny študákov.cz a dneska nás čekají mzdy. No, snažit se popsat celou problematiku mezd je jako stoupnout si pod Mount Everest, podívat se nahoru a zeptat se, tak kudy na něj. Mrkneme se tedy jen na úvod na jeden lehký příklad mezd, ale za to se na něj koukneme komplexně. To znamená od samotného přijetí a přihlášení zaměstnanců na příslušné úřady přes výpočet jejich mezd, podání příslušných formulářů až po zaúčtování mezd. Zaměříme se hlavně na základní slevu na dani, a to je sleva na poplatníka. Mzda je zdanitelný příjem podle paragrafu 6 zákona o daních z příjmů a my z nich musíme odvádět daně a další odvody na zdravotní a sociální pojištění. To všichni víme. Naším úkolem bude podívat se na to, jak velká část to je a jaké faktory ovlivňují výši našich daní. Jak jsem řekla, začneme zlehka, takže se podívejme na ten náš dnešní příklad. Firma přijala paní Ivanu jako zákaznickou podporu na základě pracovní smlouvy, která stanoví, že nastupuje do práce 1. 2. 2019 s hrubou mzdou 22 500 korun. Paní Ivana podepsala prohlášení poplatníka daně z příjmu fyzických osob ze závislé činnosti. To je takovýto růžový formulář, který pokud jste byli zaměstnáni, jste už nejspíš viděli, i když si to možná nepamatujete. Pro úvod to zjednodušíme a řekneme, že paní Ivana je ještě mladá, zdravá, svobodná, bezdětná, takže bude uplatňovat jen základní slevu na poplatníka. No a abychom mohli názorně vidět, jaký efekt takovýto podpis prohlášení má, tak naše firma zaměstná zároveň s paní Ivanou ještě pana Michala jako obchodního zástupce se stejnou hrubou mzdou 22 500 korun měsíčně, s tím rozdílem, že pan Michal odmítl z nějakého důvodu prohlášení poplatníka podepsat. Tímto důvodem může například být to, že pan Michal je zaměstnán ještě u jiného zaměstnavatele, kde už toto prohlášení podepsal. Můžete ho mít totiž podepsáno jen u jednoho zaměstnavatele v daném měsíci. Takže v první řadě samozřejmě nové zaměstnance musíme přihlásit na zdravotní pojišťovny a správu sociálního zabezpečení. A pokud jsou to úplně první zaměstnanci, které přijímáme, musíme nejdříve ještě přihlásit firmu jako takovou do registru zaměstnavatelů. To znamená, posíláme formulář přihláška a evidenční list zaměstnavatele na příslušnou zdravotní pojišťovnu. Takže pokud by paní Ivana měla VZP a pan Michal RBP, Revírní bratrskou, tak posíláme tento tiskopis na každou z nich. Tyto formuláře najdete na stránkách příslušných pojišťoven. No a pak se ještě musíme, coby nový zaměstnavatel, přihlásit na Českou správu sociálního zabezpečení pomocí formuláře Přihláška do registru zaměstnavatelů. Můžete to udělat přímo na stránkách České správy pomocí online formuláře. Česká správa vám potom přidělí váš variabilní symbol, který budete potřebovat do následných formulářů a pro identifikaci plateb a celkově komunikaci s Českou správou. No a do třetice se musíte registrovat na kooperativu kvůli zákonnému pojištění zaměstnavatele. Tak tady máte veškeré instrukce. A zde vyplníte online formulář přihlášky. No ale dejme tomu, že naše firma už je přihlášená jako zaměstnavatel, takže teď můžeme přihlásit naše nové zaměstnance. Na jejich zdravotní pojišťovny zašleme tento tiskopis. Hromadné oznámení zaměstnavatele. No a na příslušnou okresní správu sociálního zabezpečení zasíláme oznámení o nástupu do zaměstnání, popřípadě skončení zaměstnání. A tyto tiskopisy máme povinnost doručit pojišťovnám a správě sociálního zabezpečení do 8 dnů od nástupu zaměstnance. Tak, takhle vypadají ty naše konkrétní formuláře. Tohle je pro VZP, tohle pro Revírní bratrskou. Jinak jsou úplně stejné. No, to datum tady by samozřejmě mělo být únorové. Já jsem to video natáčela se zpožděním, takže mělo by to být třeba 5. února. No a takto by vypadala přihláška na okresní správu sociálního zabezpečení. Kód 1 znamená nástup do zaměstnání. No, rodné číslo máme samozřejmě špatně, je smyšlené. A zase to datum, zase by tu mělo být třeba 5. 6. 2. Nástup je 1., takže do 8 dnů by měl být tento formulář vyplněn a poslán. Tak podívejme se, jak budou vypadat výpočty mezd. Hrubá mzda je u obou tedy smluvně stanovena na 22 500 korun. Z toho budeme vycházet. Počítáme mzdy za únor, kdy není želbou žádný státní svátek, žádný ze zaměstnanců si nevzal dovolenou, odpracovali celý měsíc. Takže z hrubé mzdy počítáme odvody na zdravotní a sociální pojištění, přičemž zaměstnavatel platí sociální pojištění ve výši 25% z hrubé mzdy, zaměstnanec jen 6,5% z hrubé mzdy. No a zdravotní pojištění platí zaměstnavatel ve výši 9% z hrubé mzdy a zaměstnanec jen 4,5%. To můžeme vypočíst tedy takto. Hrubá mzda krát 0,25 hrubá mzda krát 0,09, 0,065 a 0,045. Tak tohle je zatím pro oba dva stejné, takže to můžu skopírovat i sem. Dalším krokem je výpočet takzvané superhrubé mzdy. Tu vypočítáme proto, abychom z ní následně mohli vypočítat tu naši kýženou daň ze závislé činnosti. A dojdeme k tomu tak, že hrubou mzdu navýšíme o odvody na sociální a zdravotní pojištění, které hradí zaměstnavatel. Jo, to je těch 25 a 9%. To je tedy dohromady 34%, takže superhrubá mzda se vypočítá jako hrubá mzda krát 1,34. Čili je to hrubá mzda plus sociální a zdravotní pojištění zaměstnavatele. Tak, máme superhrubou mzdu. A než z ní ale vypočteme tu 15% daň, musíme ji ještě zaokrouhlit na celé 100 koruny nahoru. To znamená, tady nám to hodí 30 200 korun a daň z 30 200 je 4 530 korun. Tohle je tedy vypočtená daň z příjmu ze závislé činnosti před slevami. Nyní nastupuje na scénu to naše prohlášení, které paní Ivana podepsala, zatímco pan Michal ne. Ona tedy má nárok na slevu na poplatníka ve výši 2070 korun. O tuto slevu si může tuto daň ponížit, čili její daň po slevách bude činit jen 2460 korun, zatímco pan Michal tím, že nemá žádnou slevu, bude mít tuto daň stále ve výši 4530 korun. No a jelikož už nemáme žádné další položky, které by do mzdy vstupovaly, pak můžeme přejít k výpočtu čisté mzdy. Začínáme opět u hrubé mzdy, od které odečteme sociální a zdravotní pojištění, které si má hradit zaměstnanec sám. A poté odečteme ještě daň. No a jak vidíme, tak paní Ivana má díky tomu, že podepsala prohlášení poplatníka, vyšší čistou mzdu než pan Michal. Ten ho má nejspíš podepsané u jiného zaměstnavatele, kde si tuto slevu na daň uplatňuje. No, může si ji uplatnit vždy jen u jednoho zaměstnavatele v daném měsíci. Tak, mzdy bychom měli vypočítané, teď co se s nimi děje dále. Jakožto zaměstnavatel máme povinnost zaslat zdravotním pojišťovnám našich zaměstnanců měsíční přehled o platbě pojistného zaměstnavatele. A příslušné okresní správě sociálního zabezpečení zase posíláme měsíční přehled o výši pojistného, a to do 20. dne následujícího měsíce. My teď počítali mzdy za únor, takže tyto přehledy musíme poslat do 20. března. Těch možností, jak tyto tiskopisy poslat, je vícero, jednak klasicky poštou, osobně, ale spíše již využívanější způsob elektronického online podání nebo zasílání datovou schránkou. Pokud používáte datovku, tak přehled pro zdravotní pojišťovnu zasíláte jako PDF soubor, zatímco pro sociálku musí být datový formát XML. Tak to by tedy vypadaly tiskopisy pro zdravotní pojišťovny našich dvou zaměstnanců. Tento je pro Všeobecnou zdravotní pojišťovnu, tento pro Revírní bratrskou pokladnu. Vidíte, že jsou stejné, jenom se liší hlavička pojišťovny. Ta částka pojistného je součet pojistného, které platí zaměstnanec a zaměstnavatel. Protože zaměstnavatel to pojistné srazí z hrubé mzdy zaměstnance a pošle ho za něj pojišťovně spolu s tou svou částí pojistného. To též platí pro sociální pojištění. Zaměstnavatel ho srazí zaměstnanci ze mzdy a pošle ho společně s tou svou částí pojistného sociální správě. A tady na tomto tiskopisu vidíme ten náš přidělený variabilní symbol od České správy sociálního zabezpečení, který jsme získali po registraci do evidence zaměstnavatelů. Tedy tento je samozřejmě smyšlený. Takže ty tiskopisy odesíláme, kopie si zakládáme a kromě toho dále zakládáme další dokumenty do naší mzdové agendy, kterou archivujeme. Různé přehledy mzdové rekapitulace nebo zúčtovacích listin, každý program to má samozřejmě jinak. Výplatní lístky, jeden si samozřejmě necháváme, podepsaný od zaměstnance, a jeden mu necháváme. Nyní většina firem jde do banky a mzdy a odvody platí a účtují je až někdy dodatečně, klidně i pár měsíců zpětně. No ale tak z hlediska logického pořadí by měl samozřejmě být první předpis a pak úhrada. Takže nejdříve z výukových důvodů zaúčtujeme tedy celé mzdy a pak přejdeme k zaúčtování úhrad. Mzdy účtujeme každý měsíc pomocí interního dokladu. Je dobré mít přímo jen na mzdy samostatnou řadu interních dokladů. Tohle jsou mzdy za únor, takže by to teoreticky byl interní doklad číslo 2. A účtování by bylo následné. Mzdy jsou pro firmu nákladem, to znamená hledáme v páté účtové třídě. Konkrétně je to účet 521 mzdové náklady, na který zaúčtujeme sumu hrubých mezd obou našich zaměstnanců. Jo, je to náklad, čili na stranu má dáti. No a vzniká nám závazek vůči zaměstnancům. To je účet pasivní 331. No a přírůstek závazku účtujeme samozřejmě na stranu dál. Zákonné pojištění, které platí zaměstnavatel, je také daňově uznatelným nákladem a účtujeme ho na nákladový účet 524 zákonné sociální pojištění. No a opět máme závazek tento náklad uhradit. No a komu? Zdravotním pojišťovnám a sociálce. Takže pro odvody pojistného máme účet 336. Zúčtování s institucemi sociálního zabezpečení a zdravotního pojištění, který bychom si měli rozdělit analyticky alespoň na sociální a zdravotní zvlášť. Já jsem tu použila 336.100 pro sociální pojištění a 336.200 pro zdravotní pojištění. Mohli byste si to ještě dále rozčlenit podle jednotlivých zdravotních pojišťoven. No a pak je tu ještě ta druhá část pojistného, to, které mají povinnost platit sami zaměstnanci a zaměstnavatel ho pouze za ně odvádí. Proto to není náklad firmy, jo? My to jenom přeposíláme, čili řešíme jen vztahy. No a mezi kým? No mezi zaměstnanci a sociálkou a zdravotníky. Takže zde budou figurovat účty 331 zaměstnanci a 336 zúčtování s institucemi. My se zavazujeme to odvést, takže se nám zvyšuje závazek vůči institucím, protože jim to musíme zaplatit. To znamená zvýšení závazku pasivního účtu je na straně dál. A opět dodržujeme tu analytiku. No a měli si to platit zaměstnanci, my jsme jim to pouze strhli z hrubé mzdy, takže část toho závazku vůči nim nám zaniká touto formou. Takže 331 nám má dáti. No a zbývá nám co? Ta záloha na daň z příjmu ze závislé činnosti tu také musí odvést zaměstnanci ze své hrubé mzdy finančnímu úřadu. Čili účtujeme podobně, akorát místo 336 bude účet 342 ostatní přímé daně. No zase je to účet pasivní a zaměstnavateli vzniká závazek vůči finančnímu úřadu a zaměstnanci to tímto mají z krku, takže snížíme je na má dáti. Takže to bychom měli zaúčtovány předpisy mezd. Teď přejdeme k té nejoblíbenější části a to jsou platby. Takže se elegantně přesouváme do banky, kde zadáváme platby. Na účty zaměstnanců vyplácíme čisté mzdy, popřípadě vyplácíme v hotovosti prostřednictvím pokladního výdajového dokladu. Na účet VZP posíláme zdravotní pojištění za paní Ivanu. Tu částku dohromady, jo, zaměstnavatel plus zaměstnanec. To samé na účet Revírní bratrské pokladny za pana Michala. No a na účet příslušné okresní správy sociálního zabezpečení posílám všechno pojistné. To znamená za oba zaměstnance, jak tu jejich část, tak tu část placenou zaměstnavatelem. Takže všechny tyto 4 částky dohromady jedním převodem, tak jak to bylo uvedeno v tom měsíčním přehledu o výši pojistného. No a pak ještě na příslušný finanční úřad posíláme ty vypočtené zálohy na daň z příjmu fyzických osob, opět jednou částkou dohromady za oba, takže těch 2460 plus 4530 korun, to je 6990 korun, celkem tedy 6 plateb. Čísla účtů, kam tyto odvody posílat, opět najdete na stránkách příslušných úřadů, jenom tedy dejte pozor, bývá tam členění dle krajů, jo, například u těch okresních správ, takže se je potřeba podívat na správné číslo účtu. A dívejte se tedy po číslech účtu pro odvody zaměstnavatelů. Tak tady vidíme, jak by to vypadalo v případě například Moravskoslezského kraje, Ostravy. Jo, tohle by bylo třeba pro Olomouc a tak podobně. No a poté, co jsme tyto platby zaplatili a máme v ruce bankovní výpis, můžeme je na jeho základě zaúčtovat. Všechno je to úbytek peněžních prostředků z účtu, takže účet 221 ve všech případech na stranu dál. No a na má dáti, takže čistá mzda. Zbavili jsme se zbytku toho závazku za zaměstnanci tím, že jsme jim zaplatili. Takže účet pasivní 331 zaměstnanci. Pro odvody pojistného máme ty analyticky rozdělené účty 336. 200 pro zdravotní pojišťovny a 100 pro sociální pojištění. Každopádně opět účet pasivní, takže úbytek na má dáti, zbavili jsme se dalšího závazku tím, že jsme ho uhradili. No a pak máme ještě závazek vůči finančáku, odvedli jsme zálohovou daň zaměstnanců a to se účtuje na další pasivní účet 342, ostatní přímé daně. Poslední závazek máme z krku. Tak. No a tím jsou naše mzdy za únor kompletně vyřešené, můžeme si otřít čelo a začít šetřit na další měsíc. Tady mám ještě na ukázku, jak by to vypadalo s tou analytikou, kdybyste rozdělovali ještě zvlášť každou pojišťovnu. Měli byste lepší přehled, ale samozřejmě více práce. Takže většinou se to dělá jenom, když máte více zaměstnanců nebo hodně času. Teď ještě závěrečná kontrola. Podíváme se, jak se nám ty trojkové účty krásně vyrušily. Začínáme od shora, od hrubé mzdy. 331 máme ve výši 45 tisíc, je to náš závazek na straně dal. No a uhrazoval se na straně má dáti takto. Jednak těmi odvody a jednak vyplacením čisté mzdy. Dohromady nám to musí dávat těch 45 tisíc. Jo, dává. Takže 331 se vyrušila krásně do nuly. 336, ta stovková, což je sociálka, 14 176 předpis, no a 14 176 úhrada, tam se to nedělilo, takže zase krásně vyrušeno. 336 dvoustovková, což jsou zdravotní pojišťovny, máme předpis nadal na 6 076 korun a úhrada na má dáti, tak to taky 6 076. U té analytiky kontrolujete ještě 210 zvlášť a 220 zvlášť. No a 342 taky ve stejné částce předpis a úhrada, takže je to v pořádku. Jo, takže jedeme vždycky od shora, od té hrubé mzdy, co byla na začátku. To je jako v Bibli, na počátku bylo světlo, jo? Tak tady na začátku byla krásná hrubá mzda, pak přišel finančák, socka, zdravka a pěkně nám toho sekali. Tak ještě na závěr konečná sumarizace. Celkově tito dva zaměstnanci firmu stojí měsíčně 60 300 korun. Jo, pozor, ne všechno, tady těch 72 tisíc. Tohle jsou jen zúčtovací vztahy, ty odvody, co za zaměstnance zařizuje zaměstnavatel. Firmu to stojí ty nákladové pětkové účty, což je vlastně ta hrubá mzda plus odvody, co platí firma sama. Neboli super hrubá mzda. Tak, tady to mám ještě schematicky znázorněno, takže když si tento soubor stáhnete, můžete se v klidu sami podívat, že se jednotlivé strany krásně vykrývají. Takže to je prozatím všechno. Na úvod do mezd to, myslím, bohatě stačí. Určitě mrkněte na web, pokud tam ještě nejste. Můžete si tam stáhnout tento pracovní soubor s účtováním a výpočty. Zaskočte se taky podívat na sociální sítě Študákova, kde najdete i něco na odlehčení. Odkazy máte tady v popisku pod videem nebo na webu. Děkuji vám za pozornost, za případné lajky a odběry a budu se těšit u dalšího videa.